Ahoj, já vás vítám u nového videa. Dneska si uděláme rychlý letní make-up a nedokážu si představit začínat ničím jiným než pořádným SPF-kem. Nešetřete s ním a dávejte ho po celém obličeji a i na krk, protože tohle je základní krok číslo 1. Ta pleť bude rozzářená a krásně připravená na make-up. Takže podívejte se na to, co dokáže SPF udělat s vaší pletí, ale teď jdeme na líčení. Aby nám v letních horcích dobře držel make-up, tak doporučuji používat bázi. Já nejraději používám tuhle lepivou od Milku a je to vlastně moje nejoblíbenější báze pod make-up. Dávám ji hlavně do těch míst, kde se mi vytrácí z obličeje právě ten make-up nejvíc, což je v oblasti nosu a brady. A vidíte, hodně si u toho nosu dávám záležet. V těchto horkých měsících je fajn buď to použít korektor a nebo nějaký extra lehký make-up. Já dneska budu dávat jak make-up, tak korektor a začínám s tímhle od Glam Shopu a ten je super v tom, že je fakt úplně lehkej. Je to opravdu jenom něco na sjednocení té barvy a myslím si, že je dost podobný na make-up od L'Orealu nebo spíš sérum. True Match myslím, že se jmenuje. No, nádhera na léto, nebo pro někoho, kdo má prostě rád jenom sjednocenou pleť. Koukejte se na to, jak krásně ještě prosvítá to vaše přirozené rozjasnění té pleti. Ale to by nebyla já, abych si nedala alespoň trošičku korektoru. Aspoň pod oči, protože dneska jsem se moc dobře nevyspala. Chci to trošku prozářit a rozjasnit to oční okolí. Vy samozřejmě můžete dát buď to jenom make-up a nebo jenom korektor, to je samozřejmě jenom na vás. Každopádně přes léto je fajn volit spíš produkty, co mají lehčí krytí, které prostě vypadají na té pleti jako přirozeně a nedělají vyloženě masku. Taky rozhodně doporučuji zaměřit se menším štětcem na místa, kde opravdu víte, že vám ten make-up slizá rychle. Jak jsem říkala, u mě to tady takhle to chřípí toho nosu. Tam mě drží 2 hodiny ten make-up a pak se strašně začne rychle vytrácet, takže si tam ještě trošku pomůžu takhle tím štětcem. Ale vy můžete použít na ty místa, kde vám se nejrychleji ztrácí ten make-up. No a jdeme pudrovat. Já budu dneska používat tenhle barvený pudr. A zase, můžete přeskočit make-up a korektor, dát si jenom pudr, nebo můžete dát make-up a pudr, nebo korektor a pudr. To nechám na vás, ale já prostě za krémový produkty, jako je make-up a korektor, musím zapudrovat, protože jinak by mě slezly z obličeje během 20 minut. Takže zapudruju. A takhle vypadá tedy pleť i s pudrem a furt si myslím, že vypadá pěkně, přirozeně. Je tam trošku vidět ten přirozený lesk. Jdeme na oči, já budu používat tuhle hnědou tušku a dneska nechci nic výrazného, je to opravdu lehoučký letní make-up, takže jak vidíte, beru tušku a jemně s ní projedu v oblasti vlastně očí, jako kdyby dělala klasickou vnitřní linku a maličko s tou tuškou vyjedu ven, opravdu maličko, aby to udělalo takovou lehoučkou linku, která má maličko zvětší oči, ale není téměř viditelná. Dám řasinku. A tím já mám vlastně oči hotový, protože říkám lehký letní make-up, který zvládnete během 10 minut. O obočí se postará tenhle průhledný gel. Samozřejmě pokud máte méně husté obočí, než mám já, tak použijte třeba barvený gel, prostě to, co vám vyhovuje, nebo tušku. Já jsem ho nemohla za živý hoba otevřít, tak jsem musela jít pro pomoc za přítelem, aby mi ho otevřel. Takže používejte prostě to, co vás baví. Já jsem v létě fakt jako lenoch a celkově na to obočí jsem lenoch, takže používám jenom průhledný gel. Na tváře budu používat tenhle produkt od Essence, který zastane vlastně 3 produkty v jednom. Já ho používám ráda právě takhle přes léto. Je tam vlastně tvářenka, bronzer a rozjasňovač. Když chci víc toho rozjasňovače, tak zajdu do té části, kde je vlastně víc vidět ten rozjasňovač. A když chci jako víc tvářenky a bronzeru, tak zajdu vlastně do té části, kde je míň toho rozjasňovače. A teď přemýšlím, co dám na rty. Mohla bych dát něco takhle neutrálního,
řekněme, víc nude, ale jelikož já se znám, tak se neudržím a chci něco korálového, něco fakt letního, šťavnatýho. Takže volím tuhle nádhernou barvičku. Já se musím přiznat, že tuhle barvu úplně žeru. No a tady máme výsledný letní, rychlý, šťavnatý look, který je hotový za pár minut a za mě vydrží celý den. Co na něj říkáte? No a to je ode mě pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám video líbilo a užívejte si zbytek léta. Tak jo, mějte se krásně. A nezapomeňte na to, že make-up je hlavně zábava, tak ahoj.